Policie má zřejmě důkaz, že Radovan Krejčíř chtěl padělat směnku dokazující jeho půjčku sociálním demokratům. Vydal ho fax, na který chodili zprávy ze Seychel, kde teď uprchlý podnikatel žije. Podle znalce, který přístroj zkoumal, tam byl i návod, jak má směnka vypadat. Grafický návrh směnky obsahoval osobní údaje Stanislava Grosse. Ze Seychel přišly taky ručně psané poznámky, upřesňující, v jakých barvách by směnka měla být vyvedena. Komunikace mezi číslem ze Seychelských ostrovů a tímto faxovým přístrojem probíhala někdy z kraje tohoto roku. Znalec vytáhl dokument z paměti přístroje. Rozbor písma teď ukáže, zda připojené poznámky psal Radovan Krejčíř. Je to lhář, korunovaný lhář, nekutný lhář. Doufám, že mu to někdo řekne a ať sociální demokracii rychle zažaluje. Krejčíř tvrdí, že v roce 2002 půjčil sociální demokracii 60 milionů korun na předvolební kampaň. Podle něj na to existuje směnka s Grossovým podpisem. Bývalý předseda vlády to popírá. Podnikatel minulý týden ze Seychel vzkázal, že má posudek od švýcarské firmy, který pravost směnky dokazuje. Dosud ji ale nezveřejnil. Na žádost České televize o vyjádření nereagoval. Policie získává stále více důkazů o tom, že vždycky něco slíbí a potom to chce vyrobit. Se směnkami se pojí i nejnovější obvinění Radovana Krejčíře z minulého týdne. Je stíhán za padělání podpisů na směnkách středočeských sběrných surovin za desítky milionů korun. Jan Čenkýř, Česká televize.